Strana 59 před třetím cvičením vidím další žlutý rámeček nadepsaný sčítání a odčítání smíšených čísel. Pojďme se podívat na video a podrobně si to ukázat. Takže budeme sčítat a odčítat smíšená čísla, sčítání a odčítání smíšených čísel. U smíšených čísel sčítáme celky zvlášť a zlomky zvlášť. Tak co je tady představeno, znázorněno? dvě celé, dva celé kruhy a jedna třetina. Tak budeme to sčítat s jednou celou, tak ta je tady ta červená, jedna celá a ještě jedna třetina. No a teď to budeme sčítat, kolik to je dohromady. Takže sčítáme celky zvlášť. Takže co jsou ty celky? To jsou Tyto kruhy, celé kruhy. Takže zvlášť sečteme dvě a jedna rovná se tři. No a potom zlomky zvlášť. Co jsou zlomky? Ty jsou vyjádřeny tady. Takže je dáme dohromady. Jedna třetina a jedna třetina rovná se, sečteme to, co je v čitateli a jmenovatele. Opíšeme dvě třetiny. Takže dohromady. Jsou to tři a dvě třetiny. A teď si ještě ukážeme odčítání. U smíšených čísel odčítáme celky zvlášť a zlomky zvlášť. Takže je to podobné. Vlastně stejné. Takže co tady máme? Tři celé a tři čtvrtiny. A od toho budeme ubírat jednu celou. Jeden celý kruh už je zaškrtaný. A jednu čtvrtinu. Jak to tady je napsáno, že usmíšených smíšených čísel odčítáme celky zvlášť, takže celky. Tam byly ty tři a jeden jsme ubrali. Tři bez jedné rovná se dvě a zlomky zvlášť. Takže tři čtvrtiny, tři čtvrtiny bez jedné čtvrtiny, takže odečteme. Co je v čitateli jmenovatele? Opíšeme, zůstaly tam dvě čtvrtiny, takže dvě a dvě čtvrtiny. Takže jak to bylo? Sčítání a očítání smíšených čísel. Vždycky celky zvlášť a zlomky zvlášť. U sčítání dvě a jedna rovná se tři v našem případě, jedna třetina a jedna třetina rovná se dvě třetiny, takže. Výsledek tohoto sčítání je 3 a 2 třetiny. U odčítání v našem případě 3 bez 1 rovná se 2, to jsme odečetli ty celky. A 3 čtvrtiny minus 1 čtvrtina rovná se 2 čtvrtiny, to jsme odečetli zlomky, takže 2 a 2 čtvrtiny je výsledek našeho odčítání. Pojďme si to vyzkoušet do třetího cvičení. Tak, nejdřív sčítání. Co sčítáme? 1 a 1 čtvrtinu, to, jsou, to je to zelené. A 3 a 2 čtvrtiny. Dokážeme takhle sčítat to, co má stejného jmenovatele. Tak, sečteme celky 1 a 3 rovná se 4. No a teďka ty zlomky. 1 čtvrtina a 2 čtvrtiny rovná se 3 čtvrtiny. Takže výsledek příkladu 1 a 1 čtvrtina plus 3 a 2 čtvrtiny rovná se 4 a 3 čtvrtiny. Tak, odčítání. Kolik tady bylo na začátku, než jsme něco poškrtali? Byly tady 4 a 2 třetiny a ubíráme od toho 3 a 1 třetinu. Takže celky odečtu zvlášť 4 bez 3 rovná se 1, to je tahle ta. No a 2 třetiny bez té 1 třetiny zůstává mi tady 1 třetina. Takže výsledek příkladu 4 a 2 třetiny minus 3 a 1 třetina rovná se 1 a 1 třetina. Podíváme se na řešení výborně. Já si myslím, že byste si cvičení 4 čtvrté podle znázornění sestavte příklady a vypočítejte je, mohli zrovna zkusit sami. Takže na chvíli si přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Tak prosím, dejte se do toho. Tak máme. Tak jak to tady bylo? Nejdřív to zelené. 2 a 2 čtvrtiny plus 1 a 1 čtvrtina, takže celky dohromady 3 a zlomky dohromady 3 čtvrtiny. Jak jste přemýšleli tady? Na začátku tady byly 2 celé a 3 čtvrtiny a zašrafované, jedna celá a dvě čtvrtiny, takže celky od sebe dvě bez jedné jedna, to je tato, a tři čtvrtiny minus dvě čtvrtiny rovná se jedna čtvrtina. Uvažovali jste taky tak? Já si myslím, že jsme společně uvažovali. Dobře, takže co umíme? Umíme... Sčítat a odčítat smíšená čísla, ale pozor, u těch zlomků musí být stejný jmenovatel.